přátelé, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na vernisáži výstavy Paulína Skalová Biondo, kterou Paulínu tady srdečně vítám a stejně tak tady vítám pana ředitele Kasíka, ředitele Společenského centra UFO v Trutnově a velice si vážím, že jsem přijel na Paulínu vernisáž. Dovolte mi, abych výstavu zahájila krátkým úvodním slovem. Paulína Skalová je jednou z těch vzácných současných autorek, které ve svém díle úspěšně a osobitě rozvíjí tradici českého figurálního sochařství. Ač fundamentálně vychází z klasických archetypů a tradičních fabulací, přetváří je dle obrazu svého, transponuje je do nových a překvapivých kontextů. Zároveň ale kategorii klasického sochařství překračuje svým přesahem ke konceptuálně zaměřené tvorbě, vytváří objekty a instalace, věnuje se performanci. Je všestrannou tvůrkyní, jejíž dílo je vizuálně silné, emotivně nabité, mnohdy provokativní, ironicky zabarvené, protknuté kontrastujícími a nejednými obsahy. Paulína Skalová emancipovaně zachycuje svou ženskou zkušenost v tomto světě. Její vlastní osobnost se do jejího díla promítá s takovou intenzitou, že možná více než o vnější realitě, především o ní samotné, o jejím extrovertním já. Pro autorčinu kreativitu, nevšední zručnost a píly bychom na tuto vysoce osobní rovinu sebereflexivní odkrývání různých aspektů pohledu na sebe, větší či menší odstup, humor, ironie a zapojení adorativních prvků do vnější skutečnosti tvoří základ jejího díla. Různá témata, která ji v běžném životě potkávají, přináší do křišťálového zámku vlastní mysli a chtěně či nechtěně nám ukazuje svůj život v stylizované i naprosto nestylizované podobě. Jako členka umělecké skupiny Kolovouchův sen a jako performérka se zapojuje do společné práce, ale její přístup k motivu je extrémně egocentrický. Jakoby se všechny směry a cesty potkávaly v jednom ohnisku jejího vědomí. Její osobnost se projevuje opravdu téměř v každé myšlence, v každém tématu, v každé části jejich soul. A tento úhel svého pohledu nám Paulína Skalová na současné výstavě s názvem Biondo předkládá k posouzení. Sama za sebe jsem jejím výtvarným názorem vždy znovu a znovu potěšena, neboť i při velkém zaujetí vlastním světem nepostrádá hlavost a nadsázku, což její dílo povyšuje na daleko vyšší a jemnější úroveň. Výstava Biondo je premiérou autorčiny nejnovější monumentální sochařské realizace díla Sněhulka a sedm typ pasníků. Organicky rozvíjí polohu Srpler hrdinek, bravurně stělesněnou již v autoportrétní instalaci Pistolnice Paulína a Tyson z roku 2008, která je zde taktéž představena. Bronzová verze je potom součástí sbírek Národní galerie v Praze. V ní se ženskost a subtilita pojí s vyzývavou erotičností. Pistole a bojový pes symbolizují neohroženost a nadvládu, i když nakonec mohou být u ženy tou nejméně nebezpečnou zbraní. Nová instalace Sněhurka a sedm trpaslíků konfrontuje pohádkový motiv s realitou. Sněhurka je opět autorčinnou stylizací. Oproti Pistolnici působí křehčím, naivnějším i zranitelnějším dojmem. Je doprovázena skupinou naklonovaných trpaslíků, a to zcela realistických lidských postav, klinicky liliputánů, kteří kompoziční skladbě dodávají na apelativnosti, ale současně i na bizárnosti. Paulína Skalová vytváří pevnou, realistickou formou sugestivní iluzi života, na který nahlíží s odlehčujícím humorem a ironií. Výstavu potom dotváří nové objekty ze série Underwear, představující kolekci spodního prádla, jež přes své lovecko-prehistorické aplikace působí neobyčejně romanticky. Ač je Paulína Skalová sama drobná a křehká, její díla jsou plná výrazové síly a tvůrčí jistoty. A nyní mě dovolte ještě představit znovu pana ředitele Libora Kasíka, který zde zároveň vystoupí jako tenorista a zaspívá nám italskou árii. Je tomu tak, já jenom nejsem zde dnes od toho, abych tady hovořil, což je dobře vzhledem k tomu, že bych hovořil po tak vybroušeném dokonalém a přesném textu. Nicméně dovolil bych si říct, že árie to je
krátká. Je to árie z opery Fedora od Umberta Giordaniho. Je krátká, je krásná, snad vám to nebude vadit, nicméně já myslím, že je krátká, že je malá a krásná, stejně jako tahle galerie. Musím si dát tón, protože nemám dobrou. Amor vivia ta vino amar amor tuo lieve che mi respinge cerca la stretta lei spreme labbro, sei labbro, vite, non t'amerò. Autorce Paulíně Skalové. Dobrý večer všem. Mně nezbývá nic jiného, než poděkovat. Pro velké díky za tu příležitost tady vystavovat. A také poděkovat vám všem, že jste přišli. A především i Liboru Kosíkovi, že přijel z Trutnova, zaspíval a tak krásně mě zde podpořil. Takže ještě jednou všem moc krát děkuji. Hezký večer.